Tam jsem to koupelny, aby se Pedro potom nemusel i starat o tu stravu, protože i ta strava byla zahrnutá v té ceně a v té pokutě, tak já stejně postarám o tu stravu. Ještě začne tady to video, bych chtěl říct dvě věci. První věc je ta, tady to video berte za nadhledem, prosím, chill, ok. Druhá věc, dejte mi odběr, protože se blížím hranici 100 000 odběratelů a neskutečně rád bych to hitnul, takže si užijte video a jdeme na to. Zdravím tam vás u dalšího videa, jsem tady dneska na Mineru a jsem moc dobře vidět, co se stalo nebo co se bude řešit, pokud nevíte, koukněte se na Pedrovo video. Dostal jsem pokutu, kde jsem údajně udělal nějaký špatný věci v kasínu u Pedra, jelikož jsem se tam pronajmul nějaký rumky a někde jsem se vloupal možná trošku, každopádně jdem si to přečíst, já se tady ještě vylítnu třeba tady sem na střechu, protože tady rekonstruuju střechu. Tak tady máme účet domu zábavy. Úklid z demolovaného středověkého apartma 20 diamantů. To je kvůli tomu, že tam byl 14 dní kůň, což je popravdě asi pravda, protože jsem si tam, jelikož jsem po dlouhý době našel svýho koně, kde se někde úplně toulal mimo spawn a já jsem byl tak šťastný, já jsem tam nějak neviděl kam ho dát a vzpomněl jsem si, že jsem si vlastně pronajmul středověký apartma a jako je to středověký apartma, tak jsem si řekl, jako snad ve středověku by mělo být středověký apartma stavěný na koně, tak jsem si řekl, tak proč bych tam nemohl dát koně, když to je doslova středověký apartma, tak jsem počítal s tím, že to tam proto bude uspůsobený, ale pravda, chápu to, protože já jsem toho koně dal do ložnice a tam dokážu si představit, že asi dokáže nadělat brajgl, nedal jsem se do koupelny, moje chyba, příště tady to zlepším, to se moc omlouvám. Takže těch 20 diamantů zaplatím. Ustájení koně na 14 dní v apartmánu 40 diamantů. Tady s tím, sice to je pravda, měl jsem koně v apartmánu na 14 dní, ale problém je v tom, že já jsem nebyl upozorněný na to, po tom, co mi se ukončila smlouva, nebyl jsem upozorněný na to, že tam toho koně mám a já jsem už potom neviděl, kde toho koně mám, což jako normálně by to asi bylo v pohodě, prostě by se to zapomněl, ale já mám dojem, že tady má kasino nějaký shady díly, protože pokud nevíte, tak ten kůň, který jsem tam měl, není jen tak lida jaký kůň, je to snad nejrychlejší kůň, který je na mineru. Abych získal toho koně, tak jsem si šlechtil několik desítek, možná stovek koní, abych se dopracoval právě k tady tomu koni. A já si myslím, že vzhledem k tomu, co tady vidíte, tak sice kasíno říká každou chvilku, my už nemáme zájem o diamanty, my těch diamantů máme hodně, ale potom tady dostanu takovouhle pokutu za tolik diamantů, takže reálně já si myslím, že kasíno toho koně chtělo střihnout za nějakou cenu, aby se vydělalo další diamanty. Takže tady tím moc nesouhlasím, protože mělo by mi být řečeno, že tam ten kůň je, abych se ho odstranil a odnesl pryč. Takže tady těch 40 diamantů se omlouvám, ale musím napsat nějaký odvolání a to nepřijímám bohužel. Pokuta za nezákonné vniknutí do středověkého apartma 50 diamantů. Tady to je zase pravda. Já, abych získal toho koně, abych se ho dostal ven, tak jsem musel se vloupat do toho apartmá středověkýho. To byla moje chyba, těch 50 diamantů zaplatím, protože jsem to měl udělat tak, že jsem měl říct zaměstnanci kasína a požádat ho, jestli by to bylo možné, takže tady s tím souhlasím. Pokuta za nepovolené úpravy ve VIP a zeleném apartmá 50 diamantů. Tady s tím mám zase problém, protože já jsem si pronajmul za nekřesťanský ceny VIP apartma a ještě k tomu i zelený apartma za 140 diamantů. V tu dobu, co jsem měl ty apartma pronajatý, tak jsem si tam dělal úpravy. Takže jsem si tam udělal do stěny takovou dírku, byl to jenom jeden blok, takže si myslím, že to nemůže být ani takový problém. A navíc jsem v tu dobu to měl pronajatý, takže potom, co by mi to skončilo, bych si to třeba opravil, to nemůže nikdo vědět. A navíc když jsem si to pronajmu, tak tam snad mám soukromí. No, takže s tím teda moc nesouhlasím. Pokračuj dále. Účet uhradit nejdéle do týdne, jinak budeme nuceni řešit tuto událost soudně. Diamanty prosím zanechat v jednom z apartmánů, v žlutém shulkerboxu. Děkujeme, že využíváte naše služby, Pedro a Pinky. Takže, no. No dobře, jdeme to teda zaplatit, tady je 70 diamantů a no, mám aktuálně 35 diamantů, bloku a 14 diamantů, to je strašný. Já jsem teď úplně na mezině a jsem na tom všechno blbě, utratil jsem asi 100 diamantových bloků v gamblení a všechno jsem přišel, ani jednou jsem nevyhrál. A ještě k tomu mi tady vyhořel celý obchod.
Takže já jsem na tom teď docela dost bídně, no takže tak, ale korporace se samozřejmě nestarají o štěstí jedinců, ale já jsem si řekl, že když už to takhle platím, a když jsem některé věci budu muset podat odvolání teda, tak jsem se rozhodl, že aspoň nějak podpořím kasino, a jelikož potřebuje Pedro nějaký bíkny do domu štěstí, tak mu doručím nějaký bíkny, takže mám tady nějaký vidr skeleton sklej, takže jdeme zabít několik vidrů. No každopádně tady to je místo, kde zabijím vidry, protože tady je můžu zabíjet, aniž by mi dávali nějaký větší damage, bohužel já jsem absolutně zapomněl, jak jsem to dělal a jak jsem to přesně pokládal. Takže teď budu muset doufat ve všechny bohy, aby se mi to podařilo. Dám si totem do druhé ruky, aby mě nezabil. A myslím si, že jsem to pokládal nějak takhle, že jo. Takhle jsem myslím položil soul sand a takhle jsem položil 3 vidrskaly, yes, takhle. A teď by se měl seknout. Takhle do toho a měl by být tam nahoře, aniž by mě viděl a aniž by dělal nějaký velký braiga. Tady možná ještě postavím pár stunbrook, protože já se fakt obojím. Protože to je fakt peklo. A vypadá to, že jsem ho možná tam dal dobře, že tam je zaseklej snad. Snad? Vypadá to, že je v pohodě. Mám krásnou sekeru se smitem, takže to bude v pohodě. Teď vám tady nebudu samozřejmě ukazovat, taky všechny budu zabít. Dám tady nějaký timelapse, takže jo, hned jsem zpátky, až tady bude zabitých pár vidrů. To je první a jdeme na to. A už tam poslední, mám tady dokonce mám tady sekeru ze Smite 5, což znamená, že mu dávám neskutečný pecky. Ještě k tomu, když dám kritika, tak mu fakt sebru strašně moc damage, takže fakt na pár runsů to není úplně dole. A dám mu 10 Nether Starů, což je jakoby 10 beaconů. Což normálně tady na mineru to má hodnotu jako fakt docela reálně vysokou. Reálně normálně by to mělo třeba hodnotu, nevím, 20 diamantů, možná vyšší. Já to Pedrovi jsem vždycky prodával za 9 diamantů, jako takovou přátelskou stavu, ale možná po tady tom incidentu možná trošičku zdražím, uvidím. To se ještě rozmyslím. Každopádně teď tady dávám přátelský 10 Nether Starů a já se vrátím tady zpátky na spawn, jdeme tady mu to dát do shulker boxu, který je někde na spawnu a můžeme pokračovat dál. Dobře, tady mu to tak nějak dám, ještě se musím tam třeba vydrskali, protože vrže vajno, mám jich hodně, aby se to naplnilo a můžu mu to jít někam sem hodit a řekl jsem si, když už to takhle přátelsky mu dávám dárek, takže bych mu mohl dát i přátelsky něco dalšího, něco, co zahřeje na srdíčku. A to, co právě si myslím, že by Predra zahřálo na srdíčku, tak je domácí zvířátko. Já vám hned ukážu, co udělám. Já jdu tady do Ultra VIP apartmánu. Pedro tady striktně tady myslím napsal, že... Počkejte. Diamanty prosím nechte v jednom z apartmánů v růžové ve žlutém shulker boxu. OK. Takže to nechám někde tady. Tady to dám třeba konkrétně sem. Někam sem to můžu dát, třeba tady sem bych to mohl dát jako ten. A řekl jsem si, abych ještě nějakým způsobem se pokusil napravit škody, co jsem tady napáchal v kasínu, tak Pedrovi daruju neskutečně roztomilý stvoření a neskutečně vzácný stvoření. Fakt jedno z nejvzácnějších stvoření, které jsou tady na mineru. Protože pokud nevíte, tak já mám hnědý pandy. Aby se spawnula hnědá panda, tak je jenom 2% šance, že se jedna panda spawne hnědá ze všech pand. A těch pand není už na mineru tolik. A já vlastním 2 hnědý pandy. Takže když ty 2 hnědý pandy rozmnožím, tak mi z toho vznikne další hnědá panda. A já tady zrovna právě mám tady ty 2 hnědý pandy. Takže dám Pedrovi hnědou pandu, takovou roztomilou malou. Já to mi spadla úplně dolů, nevím, jak se jí to podařilo, ale... Bude to trošku problém, je teď to nějak namnožit, když tady jsou takhle, ale já si dám záležit, takže tady dáme hlinu, oni potřebují bambus u sebe mít poblíž, aby se dokázali něco to, a teď je takhle to, a pojďte, tak, já tady nebudu koukat, já si tady vezmu tím bambus aspoň nějaký, protože potřebuju, a vidíte, tady to bude pandák pro, pro Pedra do kasína, vidíte, jak je roztomilá malá panda, já ji vezmu, jdeme takhle nahoru, pojď prosím tě sem se mnou, pojď se mnou, a potřebuji teď doručit samozřejmě do kasína, protože kam jinam než k tomu, já to asi dám konkrétně tam, kde jsem dával ten dárek, si myslím, yes, takže to, ale no tak, tady to ne, ona bude strašně pomalá. Pojď rychlejc, prosím. Tady to bude na dlouho, mám takový dojem. OK, tak asi budu muset zase dát tam timelapse.
Ok, tohle mi neornicky trvalo 8 minut. Jo? Ta panda je tak strašně pomalá. Ok, jsme konečně tady. Jsme konečně tady, takže já ji můžu dát přesně tam, kde ji chci dát. Přesně tam, kde, aby se poučil ze svých chyb. Já teď potřeba, aby šla sem. Pando? Pando, pojď sem, prosím tě. Yes, je tady, dobrý, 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 dobrý. Tak, je tady. A pojďme jí dát právě do koupelny společně s tím, abych neudělal tu chybu jako minule, že jsem nechal právě toho koně v ložnici, tak právě v koupelně to bude v pohodě. A ok, pando, pojď sem, a je to zároveň taky dárek pro Pedra, takže, tak, proč nechceš projít dveřma, okay. Tak, tam jsem do koupelny, aby se Pedro potom nemusel i starat o tu stravu, protože i ta strava byla zahrnutá v té ceně a v té pokutě, tak já stej postarám je o tu stravu. Já tady dám bambus, abyste je mohla nakrmit, protože je to maličká panda, to se může stát úplný prcek. Takže yes, já si myslím, že dneska jsem úspěšně všechno splnil. A já se s vámi loučím u dalšího videa a nezapomeňte dát odběr a můžete se kouknout se na Pedrovo video, kde tady to dělal, pokud jste to ještě reálně neviděli. A zatím ahoj.